Na rozkvetlé louce u lesa Štandlu, tam, kde za svitu měsíce tančívaly víly pomněnky, žil jeden mladý ježek. Všichni mu říkali Vendelín. A protože většina Vendelínů bývá lenivých, nejinak tomu bylo i v případě toho našeho. Jak tomu se nic nechtělo. Tak, že se vůbec někdy najedl. Hlady už kolikrát šilhal, ale vkládat si něco do úst, to byla pro něj pořádná námaha. A co teprve si něco k snědku sehnat? No věřte, děti, že takového pecivála jste v životě neviděli. A o tom, jak Vendelín musel tuhle svou šerednou vlastnost přemoci, se vypráví v této pohádce. Vendelín, nebo také, jak se mu říkalo, Venda, žil sám v malé dřevěné chaloupce, která pamatovala už jeho dědečka Ježka Alojze. Ten ji také před mnoha a mnoha lety stavěl. Potom v ní bydlel Vendelínův táta s mámou a po jejich smrti zůstal v domku už jen Vendelín. Nebylo to pro Vendu jednoduché žít úplně sám. Vždyť to znamenalo muset se postarat nejen o sebe, ale také o svůj příbytek. A jak už víte, Vendelín byl pořádný lenoch. A nevíte to jenom vy. O Ježkově lenivé a nepořádné povaze věděli v celém Štandlu úplně všichni. Ptáte se, jak to? Že by snad štěbetavá sojka Márinka všem o Vendelínovi pověděla? Kde pak? Chyba lávky. Seběhlo se to takhle. Byl zrovna slunečný letní den a Venda se povaloval před domkem na trávě. Pomalu se blížilo poledne a on ještě nejedl. No bodeď, vždyť zásoby neměl doma žádné a tak si snídani neměl z čeho připravit. Ležel s otevřenou pusou a koukal, jestli by mu do ní náhodou něco samo nevletělo. No a světe div se, ono nic. V tu dobu šla okolo tetka Zaječice. Dobrý den, Vendelíne. Dobrý, odpovídal Ježek. Co pak tady děláte? Snad mi nenesete něco k snědku, teta? Ptal se drze Venda. Co bych ti nesla? Lenochu lenivá. Naopak, pro něco si jdu. Však už je to také pěkně dlouho, co jsi ode mě napůjčoval sušených hub, mrkví, džemu z maliní a ořechů. Nebo už si na to nevzpomínáš? Rozčilovala se Zaječice. Ale no jo, vzpomínám. Zrovna jsem se k vám chystal, tetka, no. Všechno mám v kuchyni na stole, jen si proto skočte, tetičko. Neostýchejte se, mě nějak bolí noha. Lhal Vendelín, až se mu z pusy prášilo. Kde by také najednou vzal všechno to, co Zaječici dlužil. A ještě si z ní tropil žerty ze staré Zaječice a posílal jí do domku, kde nic nebylo. A to se mu nevyplatilo. Tetka důvěřivě vzala zakliku. Podívá se na stůl. Kde nic? Tu nic. Ale hned jí došlo, že si z ní mladý Ježek vystřelil. Ty jeden ničemo! Vykřikla a praštila dveřmi, až Ježkovi v kostech zapraskalo. Počkej, Vendelíne, každému to povím, jak si ze slušných zvířat utahuješ, křikla ještě. Jenže to nebylo všechno. Jak Zaječice bouchla dveřmi, petlice, co je držely, se ulomily a bylo po vrátkách. Říkáte si, teda ta teta Zaječice, ta musela mít ohromnou sílu. Kde pak, co vás nemá, holenkové zlatí? To Ježkův domek
byl za ten čas, kdy v něm žil Venda sám a na žádnou opravu se ani nepodíval, pořádně schátralý. Petlice byly zrezivělé a střecha, ta už dávno byla samá díra. A co na to Venda? Chvíli se na to nadělení díval, pak jen mávl tlapkou a zamručel si pro sebe. No, nějak bylo a nějak bude. Ale jak to tak bývá, nešťastných událostí se vždycky přihodí více najednou. O chvíli později zafoukal silnější vítr a Vendovi odlétl kus střechy. Ten den se Venda nějak protloukl a na zaječici si ani nevzpomněl. A na to začít s opravami domku, na to už vůbec ne. Večer prostě ulehl na mechové lože do své polorozpadlé chaloupky a usnul jako dřevo. Pár dalších dní bylo krásné slunečné počasí. Všechna zvířátka, která chodila kolem Ježkova příbytku pít k potoku, se zajímala o to, co se s Ježkovým domečkem přihodilo. Co se ti stalo s domkem? Přeletěla tudy vichřice? Smála se veverka Jožka, když uviděla to Vendovo nadělení. A že ta vichřice řádila jen u tebe a do lesa ani nezavítala. Popichoval též veverák Kvído, ale Vendelín s opravami nespěchal. Některá zvířátka jakoby zapomněla na Vendelínovu špatnou pověst lenocha a chtěli mu pomoct. Vendelíne, Vendo, tak to přeci nejde. Za chvíli tady bude sichravý podzim a ty ani nebudeš mít kde hlavu složit. Pust se do oprav, my ti pomůžeme. Nabízeli mu Hubert a Tadeáš, dva hraboší kluci z nedalekého pole. Počítám, že vy byste na jeho místě byli radostí bez sebe. No, že se našel někdo, kdo vám chce pomoci. Jářku, to věřím. Ale Venda, ten ne. Já na takové hlouposti nemám kdy. Zabručel lajdácky Ježek a raději se šel brouzdat potokem. Zanedlouho si už o něm povídal celý les. Štěbet, štěbet. Slyšeli jste už o Vendelínovi? Prý se mu za chvíli sesype celý domek na hlavu, štěbetala Sojka Márinka. Dobře mu tak. Vždyť je to lajdák, lajdácký. V celém lese jen dluhy má, celý den nic nedělá. Co z něj bude? Co bude? Tak to šumělo celým štandlem a okolím. A Vendovi? Tomu bylo všechno jedno. Žil jen pro každý nový den a vůbec se nestaral, co bude zítra. A to se mu už teprve nevyplatilo. Všechno na světě má svůj začátek a taky konec. A tak skončilo i krásné letní počasí. Jednou uprostřed noci se Vendelín probudil ve své mechové postýlce skřehlý zimou. Venku byla hotová průtrž mračen a všechny ty studené kapky se prodíraly děravou střechou Vendelínova domku a padaly přímo do jeho světnice. K tomu všemu dírou, co byla ve dveřích, fučel vítr. A v chaloupce bylo naráz jako v lednici. Co to má znamenat? Co se to děje? Bručel si pod vousy mokrý Ježek a přemýšlel, co má dělat. Do rána ještě zbývalo pár hodin, ale Venda už neusnul. Posouval svoji postel po světnici z kouta do kouta, ale sotva ulehl, zase mu na nos padaly protivné kapky jinou dírou ve střeše. To tedy byla noc, zíval ráno rozmrzele Vendelín a nešťastně koukal z okna, za ním šlilo jako z konve.
vůbec to nevypadalo, že by déšť měl ustat. Den ubíhal Ježkovi pomalu jako ještě nikdy. Doma bylo pořádně chladno a navíc ještě prázdná spíška. K večeru měl Venda takový hlad, že by snědl i podešev z boty. Určitě si ani nedovedete představit, jak ukrutánský hlad Venda měl, nebo ano? No už se vám někdy stalo, že byste celičký den vůbec nic nejedli? Tělíčko už měl oslabené hladem. A k tomu všemu ta strašná zima. Vendelín zalitoval, že si chaloupku přeci jen trochu neopravil. Ale bylo už pozdě. Nastydl, zachvátila ho horečka. Ležel tam ve své mokré mechové postýlce jako v mrákotách, sám a opuštěný. Mezitím se některá lesní zvířátka začala zajímat o to, co asi Vendelín dělá v takovém nečase. Tolik dní pršelo, myslíš, mámo, že je ten kluk lenivý v pořádku? Strachoval se starý jezevec. Nevím, jestliže před těmi dešti domek neopravil. Kdo ví, co všechno se mohlo stát? Síčkovala jezevčí máma. Raději tam pošleme našeho Bedříška, aby se podíval, jestli se Vendovi nic nestalo. A tak taky udělali. Zanedlouho přiběhl mladý jezevec Béďa do nory s křikem Honem! Musíme Vendovi pomoci! Leží tam v posteli, všude kolem je voda a on o sobě vůbec neví. A byla to pravda. Vendelín se nachladil, dostal pořádnou horečku a upadl do bezvědomí. Kdyby se o něj nezačali jezevci bát, kdo ví, jak by to s ním dopadlo. Ale nakonec všechno skončilo dobře. Jezevci udělali dřevěná nosítka, na kterých přinesli nemocného Ježka k sobě domů a tam ho týden kurýrovali. Až se Venda vyléčil a běhal zas jako dřív. Teď se panečku Vendelín chytil pořádně za nos. Opravil si domeček, že byl zase hezký a upravený jako za časů, kdy ještě žili Vendelínovi rodiče. A takového Vendelína, pilného a pracovitého, měli v celém štandlu všichni rádi. A teď, děti, dobrou noc.